Trenére, v neděli vyrážíte do Mladé Boleslavy, s čím do zápasu půjdete? Tak pojedeme se snahou navázat na druhý poločas proti Jablonci, který byl podle našeho gusta. Hráli jsme aktivně, hráli jsme nebezpečně pro soupeře a chtěli bychom na ten výkon prostě navázat, to je náš hlavní cíl. Boleslav má v kádru Nikolé Komličenka, nejlepšího střelce ligy, ale asi ten útok Boleslavy není jenom o něm, že? Tak řekl bych, že Boleslav má do útoční fáze 3 nadstandardní hráče, to je Mára Matějovský, Komličenko a Mešanovič, všichni 3 jsou kvalitní, Marek v rozehrávce, ty 2 v rychlosti, v soubojovosti, v nepříjemnosti, všichni jsou schopní dát branku, je tam ještě vlastně Budinský za nima, velmi dobrý standardky, Boleslav momentálně 7 zápasů doma, 7 vítězství, plný počet bodů, včetně toho, že hráli s Plzní i se Spartou. Velmi silný tým, velmi silný protivník. Říkám, pokud navážeme na utkání druhý poločas s Jabloncem, tak máme šanci. V utkání s Jabloncem jste inkasoval 4. žlutou kartu, teď budete chybět na lavičce, tak domlouval jste se nějak s asistenty, jak to bude během utkání vypadat? Tak my s Pavlem Medinským i s Mirkem Oleňákem jsme naladěni na jednu vlnu i s Markem Čechem, trenérem brankařů, takže víme, co po mužstvu chceme, víme, jakým způsobem bychom toho chtěli dosáhnout. Pracujeme na tom vlastně už 4. měsíc v tréninku a tam to bude o nějaké formě komunikace. Vlastně pro mužstvo to bude třeba trošku něco nového, že Medi bude kaučovat, ale Medi kaučuje hodně tréninku, takže to není o tom, že by tam byla nějaká změna do toho, že mužstvo ten hlas, když to řeknu, neslyší. V posledních kolech se vám dařilo dávat poměrně hodně branek, na druhou stranu hodně jste jich i obdrželi, tak jak teď vnímáte formu týmu? Tak je to tak, jak od začátku sezóny, že vždycky se nám buď celý zápas nebo určitá fáze zápasu velmi daří a určitá fáze se nám nazvu velmi nedaří. Teď to bylo, ten první poločas s Jabloncem byl z naší strany velmi špatný. Stejně tak třeba doma s Teplicema, pak máme zase výborný zápasy nebo pasáže, vystřela Sparta, vystřela Jablonec, vys Budějovice. Takže pracujeme na tom, aby jsme ten výkon stabilizovali, aby do defenzívy jsme zase byli zodpovědnější. Je pravda, že těch gólů dostáváme víc než loni, ale taky jich dáváme. Co je pro nás spíš takový nepříjemný, že tam dochází k takovým výkyvům v určitý fázi zápasu, že třeba z toho utkání na 10 minut vypadneme. Takže snažíme se na tom pracovat, aby jsme byli takový stabilnější. Čím si myslíte, že ty výkyvy jsou způsobeny? Našel jste tam nějaký spouštěč? Jediné, co bych řekl, že tam je, že prostě tam kluci nedokážou se víc v určitou chvíli vyburcovat na hřišti a chybí tam 2-3 takový typy, jak třeba byl, řeknu, Pavel Horvát, který to mužstvo dokázal spucovat a usměrnit. Je to spíš, že každý z hráčů se v tu chvíli trošku uzavře do sebe, když se mu nedaří a nedokáže už působit třeba na svý kolegy v takovým to motivačním prvku, takže tam to cítíme trošku, snažíme se, aby ty hráči daleko víc komunikovali, aby daleko víc se pozbudili a aby daleko víc si pomohli.